Pojďte, sledujme, pojďte, co tam bude, co tam bude? Kubi Quinsona, no do píči, to je tak úžasný skin, kurva, podíváme se dál, co tady máme. Ten Bestiana, no ty pičo, to je tak drahý za 210 HP, nebo kolik, kurva, Tak to tady máme dál, můžeme se podívat. Primal Udyr, no do píči toho jsem si vždycky přál, ty pičo, když on je na něm změněný tolik animací, ježiši, děkuju, kurva, děkuji ti bože. Druhý Vánoce tady. Co tady máme dál? No ty vole, Executioner Mundo, ty pičo, no ty vole, já jsem Mundo Main, ty vole, úplně libovej skin na něj, já vám můžu říct, ty pičo, že vole, One Trick Pony Mundo, tady i no co, úplně jasný, ne, vole, nevím, jako o čem tady bavíme, Freljord Tramus, ty pičo, no ty vole, no tak jako tohle se je víceméně dost dobrý, jako musím uznat, jako jo. A ono to nekončí, Frozen Terror Nocturne, no do píči, 520 skin nebo kolik? Ne, Frozen Terror Nocturne je hezký, to jako je fakt. Blood Moon Shen. Ten je dobrý. Ale i ten Nocturne je dobrý, kámo. Další rage. Striker Ezreal. A tím to končí. Ach jo. Foxy, ne nekončí, teďka se... pozor, nekončí, Jin má zahar, no ty pičo. Jo. On je tam, Stoudej má zahar a já dostanu Jina, jo, jo. Jo, počkej, ono to ještě nekončí. Pumpkin Head Fiddlestick. Díky, díky, ty vole, všechno moje mainové, ty vole, všechno moje mainové, vole, Ramus, ty vole, Mundo, Fiddle, ty vole, jo, jo, ty vole, má zahar, jo, jo, jo. Faraon Nidalee. Opravdu nice skin, Wurf, tak Legacy, ty vole, 1820. Jo. O, pozor, to nekončí! Pentakill Mordekaiser, kámo! No já se z toho pojebu, další můj main, děkuji ti, Riote! Jo! O, pozor, ještě to pozor, Battleborn Kale, další můj main! O, a ještě k tomu Battleborn, počkej, podíváme se na YouTube, jak to vypadá! Battle, Born, Kyle, ano, podíváme se. No, no pozor, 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 ukaž mi ju, no. Ale to se nedá pozdát do toho classic skinu. Kámo, podíváme se, ano, Battle, Born, Kyle, určitě to 520 skin, no, super, vole. Jako super, Aliku, ty vole, RNG, super, mám tady